čau, nemusíte hádat, kam pojedu dneska. Dneska vyrazím do Olomouce, takže se nacházím v Hradci Králové na terminálu tady hromadné dopravy. A rozhodl jsem se, že půjdu na vlak teďka přestupu v Pardubicích a pak mám přímý spoj do Olomouce. Ještě se rozhodnu, jestli pojedu pendolínem nebo regiojetem. Spíš bych chtěl tím regiojetem, přiznám se, když jsem pendolínem ušel a regiojet už to mám vyzkoušený. Takže já se mám přihlásit zase ve vlaku. Jsem si říkal, že si přihlásím o trochu později, ale jsem tady v Hradci Králové na hlavním nádraží. Vidíte tu nádheru, slunce krásné. No a mám tak půl hodiny času, takže... No, nebývá mi nic jiného než čekat, no. Tak zatím. A už je tam napsaný. Se nacházím v Pardubicích na hlavním nádraží, právě odjíždím pendolino na ostrovu. Pojedu mezi státním vlakem RJ, který jede na Košice, do Olomouce. Tak sedíš. Hlavní nádraží. Andula. Tak a vy umíte tešit cení. Thank you.
Thank you.